Kam já jsem laker, bro. Pojď, broler. A few moments later. Mythic. Dva mytiky ze dvou star dropů. Dneska tady máme další video z Bravo Stars. Tentokrát to bude videjko z nový sezony v Bravku. No já jsem slyšel, že ty ještě stále nemáš Bravo Pass Plus. Fatální chyba. Bravo Pass Plus si můžeš nakoukat u mě na streamech na www.kick.com/megafitman. Tak za to, že sleduješ streamy, získáváš body a za to si můžeš nakoukat Bravo Pass Plus gemy. A pokud hraješ Fortnite, tak V-Bucksy, Battle Pass a další věci. Na co ještě čekáš? Doraž na Kick. A jdem se podívat na novou sezonu v Bravku. Samozřejmě, hoď tam ten odběr se zvonkem, brácho, protože my dáme 100 000 odběratelů ten rok. A ty budeš u toho. Petardy, brosky. Jdeme odpálit další myšku. Každopádně mám tady nachystaný úplně takhle na úvod videjko z Bravl Stars na novou sezonu v Bravku. Dámy a pánové, je to první videjko, na který budu koukat. Já jsem žádný videjko z Bravka ještě neviděl, myslím. Možná na tu Godzillu jenom jsme koukali, ale asi jsme to nedělali žádný videjko. Takže tohle je moje first ever videjko, na který budu reagovat z Bravka, takže jdeme se na to podívat, dámy a pánové. Vůbec nevím, co nás čeká, vůbec nevím, jaký to bude, a doufám, že se to bude líbit. Doufám, že vám taky. A dokoukej video až do konce. Let's go. Takže jdeme na to. To je trošku nahlas. OK, už jsem se to nějaký mimozemšťaní, ale video se jmenuje Cyber Brawl, jako Cyber Bravl, The Last Sacrifice, OK, tak jsem na to zvědavej. Jo, aha, jo, jsou to mimozemšťaní, brácho, OK, vypadá to, že tady unášejí mimozemšťaní někoho. Okay. Čak se tady chilluje, ne, kámo, kdo to je Brock a to je Bea, že jo? Říkám to správně, už jsem dobrý hráč Bravka, jo? Ty koko, jsem best, brácho, jsem best! Tak, co tam hrajou? To je Spike a tady to je Nani a tohle je Squeak, že jo? Yes, bracho, už to je, haha, let's go, už vím všechny brawlery, kámo, easy. Tak si, brawlers disappeared, who can save them, ok, tady napsají varování, brawleri zmizeli, kdo je může zachránit, ok. Let's go, kámo, dobře udělaný, let's go. To je jak já, kámo, dva počítače, brácho, tady mám jeden počítač, tady mám druhý počítač, to má hacker. To tady našlapaný rádíko, tady mají kafíčko. Hele, na kabelu myš, už jste viděl videjko, jak jsem rozbil myš na drátu, ukážu vám ji. Běžte se podívat na videjko, jak jsem pušoval poka na týru 1, máte tam videjko a takhle dopadla moje myš. No a teďko musím mít myš na kabelu. Let's go. OK, oni se tam jako teleportovali a nahekovali se do té sítě. A jdou vyřešit tu záhadu, asi to vypadá. Okej, už tam teleportovávaj, dobře. Nice. Jo, kámo, jakože dámy a pánové, tak ty skiny budou OP a všechny skiny si koupím, dámy a pánové. Dáme deal, pokud dáte 5000 lajků na tomhle videu, tak koupím všechny tyhle skiny, které budou v Bravku. Let's go. Okej. Nice. Se strašně líbí, že i přesto, že Bravko je hra na telefon, tak mají docela promakaný tyhle ty videjka, to je fakt super. Ok, oni jakoby zachraňujou z nějakého světa, to vypadá. Mají tam nějaký portály, nějaký teleporty, mě zajímá, jestli ty teleporty budou i ve hře, ale dost pravděpodobně asi nebudou. Self-destruct, ok. No way. Ty krásou, to oni to odpálili úplně do vzduchu. Oh my god. Hackeři zachránili den a všichni pohřešovaní broleři jsou zpět doma jako v pořádku asi. It's funny. Okay. They call us heroes. Jo, oni mají i voice acting, nice. They say everything is back to normal. Okay. But they don't know how much we sacrifice to keep it that way. Some things never change. Nice. Well, wanna brawl? Let's go. Maybe they do. Okej, hodně hezký videjko. Nebo hodnoťte videjko 1 až 10, napište do komentářů. Tady máme mýho poka tier 21 na Pavru 1. Tak, tady nic nemám, no, bronz, kámo. Musíte trošku zaspamovat Doda, ať už konečně s Dodem budem pušovat ty rankedy. Okej, takže jsme tady ve hře, tady je můj našlapaný poko Pavr 1 tier 21. Easy business, brácho. Jdeme se podívat nejdřív do shopu. Jo, máme tady zase hypercharge, takže tady máme hypercharge. Jasně, tady nějaký skiny, okej. Jasně, takže my co teďko uděláme, tak půjdeme na Supercell Store a koupíme si Bravel Pass. Let's go, easy, hopla, hopla. Pačipa. Koupíme Power Up Pack, koupíme Blingy, koupíme Bravel Pass Plus. Tak, máme tady v objednávku za 677 korun. By se ještě mohli dostat něco, nějaký star dropy by se měli dostat ještě. To takovýhle nákup, ty kokos, tady utrácím taky peňážky. Let's go, a dostali jsme gemy, coiny, kredity, star drop a Blingy. Takže máme nakoupeno, kaš, boom, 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 boom. Ej, ej, ej!
Kámo, já jsem laker, bro. Já jsem laker, kámo. Já, sorry, bro, borci, ale jako já mám nejvíc lak. Pojď, broler. Skin, kámo, ne? Skin. Jaj, skin, chat. Kámo, dva mytiky ze dvou star dropů. Dva star dropy, dva mytiky, bro. To je insane, kámo. Let's go, pojď. Dostali jsme šmelo. Šmelátor Šmelátovič. Activate Bravel Pass. Tak, dámy a pánové, máme aktivovaný Bravel Pass. Dostali jsme automaticky 16 levelů. Nebudu vyzvedávat star dropy a dáme si opět na konci této season si dáme star drop opening a otevřu k tomu pak i tyhle ty star dropy. To znamená, zkusím našetřit co nejvíc star dropů a potom si to otevřeme všechno najednou zase a uděláme z toho videjko. Tak máme tady blingy, máme tady tajto, máme, teď dostaneme Henka. Dostal jsem ho. Nebo chybělo ještě kousek. Tyjo, hromada coinů, to se mi hodně líbí, coiny potřebujeme. Tak, dámy a pánové, boom, a máme Henka, let's go. No a Henk si myslím, že bude jeden z takových pain pushů, takže vůbec se na to netěším. A unlock mythic brawler, tak dámy a pánové, koho odemkneme tady z těch brawlerů. Poraďte mi lidi, co jste na kiku, poraďte mi, koho mám vzít, ale já bych vzal asi Greye, protože Greye je fakt krutej. Takže vezmu Greye, boom, let's go. Tak vyzbíráme toto, gemy, jasně, děkuji, další gemy, pin, ok, ok, máme tady 1000, 1500, let's go. Let's go, krása, docela to tady pěkně stakujeme. Máme tady spray, jakože heslo 1, 2, 3, 4, mám na sim kartu, ale nikomu to neříkejte, pš. Máme tady brawlera, počkej, co? Reach tier 25 of the brawl pass, choose any brawler up to epic and nice. My se tady budeme moct vybrat brawlera potom na 25, to je v každém bravel passu, jsem vůbec nevěděl. Pak tady máme další hackerský pin, ok, hromadu věcí, new player icon, tady pá docela dobře, tu si tam pak nedám. Bravel pass skin, ukáž. OK, kámo, tak to je hodně nice. Zkusíme si ho schválně, jak vypadá, co to dává za efekty. Na to se musím podívat, ten je ostrej, ten je ostrej. Tak ukáž. Ukáž, jak vypadá raketa. Oh, kámo, tak to si děláš srandu, brácho, to je top. On střílí USBčka, on střílí USBčka, dámy a pánové, on střílí USBčka. Dívejte se, ten normálně ten, to je USBčko, jakože fleška, flashdisk. Vidíte to? I ten efekt je mega dobrý, to se mi moc líbí. To se mi moc líbí, tohle je hodně dobrý skin. Ukáž ultimátku, hodně USBček, hodně flešek. Nice, nice, nice. Počkej, tady je víc těch skinů. Tady je jeden skin, tady je druhej. Cože, is a bot, dobrý title, kámo, nice. Ok, tak ten title je super. Hej, na rovinu, ten title je mega dobrý. Brácho, tak ten chci, protože to jsem přesně já, takový bot. Musíme ještě tenhle poslední skin, si náhodou nemá jiný efekt, bráško. Jo, všecko je stejný. Jenom vypadá jinak. OK. Já jenom doufám, že tam bude víc brawlerů mít tyhle ty skiny, že to přidají v průběhu téhle sezóny, že by tam mohl být další takovýhle skin na jinýho brawlera. No, OK. Ty kráso, já bych řekl, že docela dobrý Bravel Pass, mi se to hodně líbí. Schválně napište do komentářů, jak se líbí vám Bravel Pass. A těším se u dalšího videa. Dareček.